koncepce inscenace Don Hrabal, soudobé opery od skladatele Miloše Orsoně Štědroně, vychází vlastně ze dvou základních momentů. Ten první je samozřejmě libreto, kdy nás autor libreta seznamuje s několika obrazy ze života Bohumila Hrabala. My jsme se tento v uvozovkách dokument snažili dodržet a do toho zasunou takzvaný druhý plán, kdy se nám tam bude v takových ilustracích objevovat Hrabalova tvorba. Není to myšleno tak, že bychom v prvním plánu měli situace dle libreta a v druhém plánu známé situace z Hrabalovy tvorby, ale naopak snažíme se o to, aby se tyto dva plány míjely v pravidelném dialogu a aby tyto dva plány potíraly právě ten rozdíl mezi realitou a mezi napsaným příběhem.